Dobrý večer. Všechny vás tady dneska vítám, tak jako obvykle. A rád bych vám představil Lucii, která je dnes zde jako předzvěst věcí následujících, a to je tedy vašich prezentací ode dneška za 14 dní. Doufám, že se objeví hodně týmu a budete prezentovat vaše projekty. A dnes se dozvíte, jak takovou prezentaci vést, abyste své publikum co nejlépe zaujali a to, co jim chcete sdělit, sdělili formou srozumitelnou, jednoduchou a rychlou. Prosím. Děkuji, díky. Já děkuji za přivítání, ještě jednou bych se ráda představila. Moje jméno je Lucie Havlíčková a naše firma, která sídlí v Londýně, se specializuje právě na prezentační dovednosti a různé komunikační a obchodní dovednosti. Takže proto jsem tady dnes. Rozhodně vám nepomohu s obsahem vašich prezentací, ale opravdu to bude dneska o té formě. Napadá vás, proč tam máme Steva Jobse? Já vím, že tak samozřejmě možná je blízko vašemu oboru, to určitě ano, ale co především, on opravdu byl excelentní, co se týkalo formy prezentování. Opravdu to byl člověk, který dokázal zaujmout, který, možná si pamatujete z YouTube některá videa, já jsem je vám tady dneska nechtěla pouštět, ale byla to ta videa, kdy on opravdu jako nabíhal na pódium a zaujal svoje auditorium, což je vlastně asi to, co vy budete potřebovat. Nebudete potřebovat nikam nabíhat, nebude potřeba, abyste zaujali takovým tím bombastickým způsobem. Spíše půjde o to, abyste dokázali srozumitelně vysvětlit svůj nápad a abyste se dokázali přizpůsobit tomu svému auditoriu, co se týká toho, co auditorium bude chtít od vás slyšet. Vlastně už to how to present, nebo to slovo present, v sobě obsahuje, každé to písmeno obsahuje takové hlavní části toho, jak by vlastně prezentace měla vypadat, nebo jakou formou byste ji měli pojmout. Co se týká P, to je to první písmeno, tak tam máte první dojem, máte tam například i obyčejný pozdrav a obyčejné přivítání. To jsou totiž ty první věci, kterých si na vás auditorium nebo ti sponzoři, kteří budou vlastně vaše prezentace poslouchat, to je to, čeho si napoprvé všimnou a to je to, co asi se velmi těžko potom nějakým způsobem mění. Tento první dojem je to, co v lidech většinou zůstává a to, co rozhoduje o tom, jestli vás budou dál poslouchat se zaujetím anebo jestli je to prostě nebude zajímat, jestli je to bude nudit. Máme tady provokativně fotku slečny v růžovém. Je to právě z toho důvodu, že dress code, nebo v dnešní době dress code zažívá veliké změny. Když Steve Jobs začínal, bylo obvyklé, že na prezentace bylo nutné si vzít tmavý oblek a bílou košili. Vy víte sami lépe než já, protože ve vašem oboru už toto pokročilo dávno, daleko dál. Vlastně naše oblečení dnes se posunuje směrem k ležérnosti, což tedy neznamená, že asi půjdete prezentovat v roztrhaných džínách nebo že byste šli ve špinavém tričku. Nicméně, jak už asi všichni znáte to své auditorium, vy budete pravděpodobně tušit, kdo bude sedět, kdo bude ta komise, která vás bude poslouchat. Tak i dobře víte, že ani oni nechodí většinou v oblekách nebo nechodí vyloženě v bílých košilích, v tmavých oblecích, protože to je to, co vlastně v dnešní době, od čeho se ustupuje. A je to z toho důvodu, že takový příliš formální oblek vás vlastně od toho auditoria, od lidí, kterým chcete prezentovat, velice odděluje. Tvoří vám takovou hradbu, která je potom nepřístupná. A proto vlastně se posouvá všechno směrem k tomu, aby vy jste si dokázali představit, jak vaše auditorium zhruba bude vypadat a dokázali se obléknout podle toho. To znamená sladit. Sladit to, jak já sama vypadám a jak pravděpodobně budou vypadat ti lidé v sále.
Nejde o to za každou cenu kopírovat nebo stresovat se příliš tím, jak ti lidé budou uvažovat, jak budou vypadat úplně přesně, ale jde o to, abych já se cítila dobře a aby ti lidé mě taky vzali. Protože to, co je nám podobné, tak to velice často my psychologicky daleko lépe přijímáme. Je to, ať už je to podoba stylu mluvy, ať už je to podoba stylu oblečení, ať už je to podoba stejného uvažování. To je to, co vlastně vás může přiblížit k auditoriu a může vám vlastně zajistit to, aby vás ti lidé začali více vnímat. To je právě tady ta otázka. Už víte, jaké vlastně bude vaše auditorium? Už tušíte, kdo tam bude sedět, co to bude za lidi? Poslala jste tu informaci dál. Čili pomožte mi, budou to lidé z řad podnikatelů? A ti porodci, to budou ti lidé, na kterých bude záležet, a to budou například kdo, víte? Porodci to budou různí podnikatelé, kteří už byli úspěšní na našem trhu, nebo to budou investoři, kteří investují do firem, a budou to lidi ze zahraničí, kteří na to pak budou koukat prostřednictvím záznamu nebo v reálném čase streamováním, takže jsou to většinou lidi z obchodního světa, ale z toho IT světa, takže nejsou to nějací top manažeři z velikých korporací, ale spíš z takových menších úspěšných firem nebo středních úspěšných firem. Čili to budou lidé, kteří mají tu rozhodovací pravomoc. Já se ptám z toho důvodu, protože když se ptáme na to, jaké budeme auditorium, tak velice často profesionální prezentátoři nebo ti, kteří jejichž výsledky práce závisí právě na takovýchto prezentacích, zjišťují, jaký ten člověk je osobnostní typ? Slyšeli jste někdy o osobnostní typologii? Někdo z vás už? Možná, když začnu tak o těch jednotlivých typech, tak si možná vzpomenete, kdybychom si je měli rozdělit do takového čtverce, je to velice zjednodušená osobnostní typologie, která pochází z MBTI, což je poměrně složitá záležitost, kde rozlišujete 16 osobnostních typů. Pro obchodní dovednosti a pro prezentační dovednosti jsme toto zkrátili na 4 základní typy lidí. A tady v pravém horním rohu máme pragmatika. Začínám s ním z toho důvodu, protože každý z nás samozřejmě má různé osobnostní rysy různě namíchané, nicméně lidé s rozhodovací pravomocí mají v každém případě, určitě neudělám chybu, když vám řeknu, že v 99% případů mají velkou dávku v sobě pragmatismu. To znamená, když si později budeme říkat, co to takový pragmatik je, nebo na co pragmatik slyší a jakým způsobem s ním komunikovat, bude to pravděpodobně ten váš člověk. Hned vedle něj je analytik, což je člověk, který se ve vaší branži bude vyskytovat také velice často, ale normálně v běžné populaci analytických typů lidí není mnoho, dokonce z těch 4 typů je to ten nejméně zastoupený. Ovšem ve vašem případě vaše auditorium se nejspíš bude opravdu skládat z lidí, kteří budou jak pragmatičtí, tak také analytičtí. Co se týká dalšího typu člověka, tak to je extrovert. A nevím, jestli se úplně bude vyskytovat v tom vašem auditoriu, hned si za chviličku řekneme typické znaky extroverta, i když vy už asi tušíte v tuto chvíli. A posledním typem člověka je sociabilní typ.
Co se týká sociabilního typu člověka, tak v běžné normální běložské populaci se vyskytuje až v 70%. To znamená, že pokud bychom se bavili o auditoriu, které by bylo namíchané ze všech různých typů lidí, tak by pravděpodobně ten sociabilní typ tam byl ve velké míře. Začnu s tímto člověkem, protože předpokládám, budeme mu věnovat nejkratší dobu, protože předpokládám, že to je typ člověka, který s největší pravděpodobností v auditoriu nebude. To znamená, sociabilní typ člověka, když bychom to převedli na firmy, tak jsou to ti lidé, kteří ve společnosti, kterých je nejvíc. Možná to je budoucí sociabilní typ člověka. Je to takový ten člověk, který dělá background, který třeba sedí na recepci, velice často jsou to asistenti, jsou to lidé, kteří jsou. Když jsem byl v IBM, tak jsme vždycky najímali penzisty, protože to bylo s Rautem, tak oni rádi chodili a dělali tam to roští a pak se najedli zadarmo a byli všichni spokojení. Přesně a udělali. Udělali ty přátelské vazby. To je o tom, že vlastně takový sociabilní typ člověka si rád povídá s druhými, má rád takovou tu práci pro tým, ale nerad příliš vyčnívá. To znamená, nejsou to lidé, kteří by na sebe byli ochotni přebírat nějaká velká rozhodnutí, nejsou to lidé, kteří by vám byli schopni říct do očí ne. Jsou to spíš takoví ti lidé, pokud třeba některá firma nebo fakulta chodíte společně na cigaretu, tak venku na té cigaretě většina těch lidí bude nejlépe vědět, co jejich šéf dělá špatně. A když se potom vrátí zpátky dovnitř a šéf vás vyzve, abyste tedy řekli svůj názor, tak z těchto lidí se nikdo pravděpodobně nezvedne. To znamená, z tohoto důvodu lze předpokládat, že v auditoriu, kde budete mít lidi, kteří budou mít tu rozhodovací pravomoc, ti, na kterých vám záleží, tak ti pravděpodobně z velké dávky budou mít tu sociabilní stránku osobnosti potlačenou. Co se týká té extrovertní, tak tam už to tak jednoznačné není. Extrovert je vlastně člověk, který rád mluví, rád se předvádí, ale kdybych to měla porovnat extroverta a pragmatika, oni oba nebudou mít problém s mluvením na veřejnosti. Pragmatik ale bude potřebovat zcela jasný důvod, proč k vám má mluvit. Zatímco extrovertovi bude stačit pravděpodobně, že mu řeknete, čeká tam na vás plný sál, lidé už se těší a budou prostě tleskat a jsou nadšení. To znamená, extrovert je ten člověk, který přijde na večírek, vypráví celou dobu vtipy, nikoho jiného nepotřebuje pustit ke slovu a když odchází, tak říká, to jsme se ale báječně bavili. Jenom si nevšimne, že mluvil sám. Takže nepředpokládám zase opět, u těch lidí, kteří mají rozhodovací pravomoc, velice často ta extrovertní stránka, pokud ji mají, protože, jak jsem říkala, všichni se rodíme se všemi těmi čtyřmi stránkami osobnosti, nicméně jedna z toho vždycky převládá, anebo převládají dvě a ty ostatní jsou lehce potlačené. To znamená, že výrazně extrovertního člověka nebudeme v tuto chvíli řešit. Koho ale musíme řešit a o kom se vlastně tady potřebujeme dnes bavit, abychom věděli, jak prezentovat, je tedy pragmatik a potom člověk, který bude pragmatický a zároveň bude mít analytické myšlení. To znamená, když byste odhadovali, tady jsme měli člověka, který nerad přebíral zodpovědnost, nerad říkal věci do očí, extrovert zase říká příliš mnoho věcí, ale nemívají úplně jasný smysl ani cíl. Když se dostaneme k tomu důležitému, k tomu pragmatikovi, jak byste si představovali pragmatického člověka? Ten název tomu napovídá. Je to vlastně člověk, který za čím jde? Tak, přesně tak. On opravdu chce vědět, z jakého důvodu. Jde zcela jasně za svým cílem. To znamená, on chce vědět, proč já, co je pro mě na vašem návrhu výhodného. Pojďte k věci a pojďte mi říct, co to řeší, nebo jaký můj problém to vaše řešení nakonec zdolá, co mi vlastně přinese.
Pragmatik je člověk, který má rád takovéto dosahování cílů, velice pragmaticky a bez emocí jde za tím svým cílem a dokáže za ním ale také táhnout ty ostatní lidi. To znamená, že z toho důvodu pragmatici bývají v čele fakult, v čele firem, bývají to jak ředitelé, tak ale, nebo výkonný management, tak ale také majitelé, protože většinou je to právě ten člověk, který jde rovnou za tím svým cílem. Takový člověk má i specifickou mluvu, kterou vlastně, pokud vy dokážete s touto mluvou také zacházet, tak ho nejlépe oslovíte. Když si vezmete na tom příkladu sociabilního člověka, když si představíte člověka upovídaného, který rád si povídá, rád pracuje pro tým, ale je tak jako hodně zaměřený na to přátelské, rodinné, tak jaký pravděpodobně bude jeho slovník? Abychom si udělali ty kontrasty. Jsem-li třeba asistentka, jsem upovídaná, starám se o to, aby měly květiny dostatek vláhy, ale také se starám o to, že jako ze sousední kanceláře někdo něco provedl někomu jinému z jiné firmy. To znamená, zajímají mě vztahy a velice často mluvím květnatou mluvou. Mám ráda dlouhé mluvení, přidávám hodně přídavných jmén, jako bylo to takové roztomilé, krásňoučké, krásně se nám tam povídalo. Pokud se na takového člověka zeptáte na to, jaká byla akce, tak vám pravděpodobně řekne. Byl tam ten a ten, tý to slušelo, ten se tam vyjádřil, no to bylo šílený, měli tam krásné občerstvení, měli tam nádherné prostředí. Bude tam hodně přídavných jmen a nebude tam to ten účel. Nebude zdůrazňovat až příliš to, co to přineslo nebo co to mělo přinést. Kdežto pragmatik, abych se k němu dostala zpátky, protože toho my potřebujeme zaujmout, to je člověk, který, když se ho zeptáte, co na té akci bylo, tak vlastně vám na to řekne, měl jsem se tam dozvědět to a to, ale přineslo mi to jenom tady toto. On bude neustále porovnávat očekávání a to, co vlastně dostal, protože on přišel na tu akci za nějakým účelem. To znamená, že takového člověka lépe oslovíte bez dlouhých řečí, bez přídavných jmen. Pokud byste s takovým člověkem komunikovali, tak velice často vám bude říkat, jděte rovnou k věci, vysvětlete mi, proč bych to měl poslouchat, řekněte mi, z čeho vycházíte, buďte konkrétní. Opravdu pragmatik potřebuje konkrétní informace. A analytik, nebo pokud ten člověk bude pragmaticko-analytický, tak asi tušíte, většina z vás podle toho, jakou školu studujete, tak toho analytického myšlení máte hodně. To znamená, je to člověk, který se zabývá detaily, zabývá se čísly. Má rád přesná čísla, přesná data a přesné informace. To znamená, pokud váš návrh bude z těch, kde opravdu to vyžaduje porovnávání třeba čísel, buďte co nejvíce konkrétní a zdůrazňujte těmto lidem. Například, toto máte ve stávající situaci, můj návrh může přinést konkrétně toto. Co se týká zdůrazňování pro pragmatický typ nebo pragmaticko-analytický typ, je potřeba jim dokreslovat ještě také vizuálně. To znamená, z toho důvodu vy máte vlastně své prezentace a máte také možnost, asi určitě, jestli se nemýlím, pane profesore, máte možnost používat flipchart. A nebo dokonce, co by ještě bylo dobré, dát si vlastně nějaký rozvrh nebo schéma té prezentace, dát ho k dispozici vlastně tomu svému auditoriu, tak, aby tušili, co mohou čekat, aby mohli jít bod za bodem. To znamená, ten rozvrh, já se omlouvám za písmeno R, to se mi moc nepovedlo, vizuální stránka věci, je to rozvrh neboli schéma, něco, co ten člověk může mít v ruce a kde může si porovnávat, jestli opravdu dostává to, co očekává.
V tom slově present jsme měli E, písmeno E jako empatie. Empatii tam budeme mít dokonce dvakrát. To je to, o čem jsem právě hovořila. Předem, než vlastně takovou prezentaci dělám, nebo než vůbec začnu s prvními slajdy, tak se musím vžít, musím mít tu empatii a musím co nejlépe se snažit poznat auditorium a získat co nejvíce informací. To znamená, dopředu právě se zamyslím nad tím, co asi může to mé auditorium chtít vidět a co slyšet. Ale teď to myslím spíše ve směru, protože vy předkládáte svůj vlastní návrh, ten je daný. Ale spíše ve směru, jakým způsobem. To znamená, pakliže je to člověk s rozhodovací pravomocí, tak jenom shrnu, bude chtít zcela jasné konkrétní informace, bude chtít zcela jasnou logickou strukturu a nebude chtít příliš mnoho přídavných jmen a hlavně ani vašeho hodnocení. Ten člověk totiž si může a umí rozhodnout sám, jestli je to pro něj přínosné. Umí si rozhodnout, jestli je to pro něj výhodné. To znamená věty typu, bude to pro vás výhodné, nebo je to přínosné právě pro vás, nejsou až tak žádoucí v tomto případě, spíše je to o tom. Tady je výchozí situace, toto a toto vám to může přinést. Musíte nechat rozhodnutí na něm, protože ten člověk, když je pragmatický, tak je velice kompetentní a ví o sobě, že je kompetentní na dostatek na to, aby vlastně si sám rozhodl, jestli ten váš návrh má pro něj nějaký přínos nebo ne. Schéma, to je další věc, ke které se teď dostáváme. Tady samozřejmě bude hodně záležet na obsahu vaší prezentace a to tu asi do nějakého detailu nemůžeme řešit. Nicméně, nejčastější asi prezentační schéma, které vyhovuje právě manažerům a pragmatickým lidem, je takovéto schéma, kdy vy pokládáte na jednu stranu problém, ten pojmenujete zcela jasně, a na druhou stranu dáváte to své řešení. To je právě to, co bude pragmatickým lidem nejvíce sedět, protože oni neustále chtějí vědět, proč. Proč tady jsem, proč poslouchám tuhletu věc. Na jednu stranu, toto je můj problém, ano, tam jsem se našel, momentálně toto skutečně je můj problém. A na druhou stranu, ano, tak toto je předkládané řešení a vyhovuje mi v tom, v tom, v tom. Další je schéma minulost-budoucnost. Nejsem si úplně jistá, jestli to bude váš případ, jestli třeba někdo postupujete v těch svých pracech, máte tam nějakou dlouhou časovou škálu, kdy budete prezentovat třeba jednotlivé výsledky, nebo pokud byste v budoucnu dělali tento typ prezentace, kdy vlastně potřebujete ukazovat těm lidem, jakým způsobem to řešení postupovalo, nebo jakým způsobem se v čase posouval nějaký problém, tak to je další možnost, kdy vy vlastně, když potřebujete prezentovat nějakou vizi do budoucnosti, to je to, co velice často právě používal třeba Steve Jobs, tak se musíte dostat nejdříve od té minulosti, ilustrovat minulost, abyste mohli ukazovat tu svoji vizi do budoucna. To je další možnost. Pak máme další dvě schémata, když postupujete od obecného k konkrétnímu. Nejsem si úplně jistá, jestli u inovací nebo u nějakých nových návrhů je toto vhodné řešení. Nicméně je to řešení, kdybyste měli v auditoriu převažující vyloženě čisté analytiky, tak těm tato logická struktura bude velice vyhovovat. Na druhou stranu fakt je, že vy budete mít velice často, tam budou sedět lidé, kteří právě jsou podnikatelé, ty jsou velice pragmatičtí a takový ten postup od obecného k těm detailům, tomu konkrétnímu jim bude připadat příliš akademický nebo i zdlouhavý. Takže to je na zvážení, samozřejmě je to zase, jak říkám, podle toho, co budete mít, co je to vaše konkrétní téma. Co se týká toho posledního schématu, kdy vlastně vydáváte nějaké... Nejdříve poskytujete nějaký čistě emotivní důkaz,
dáváte nějaké tvrzení, které velice často může fungovat jako bombička, řeknete něco šokujícího, třeba řeknete, doteď jsme vůbec neuměli jíst, například, pokud budete mít třeba nějakou aplikaci, a teď prosím vás, omluvte moje vědomosti z vašeho oboru, třeba aplikaci do iPhoneu, jakým způsobem si vybrat restauraci. Takže vy řeknete tvrzení, které je provokativní, jakože doteď jsme vůbec nevěděli, jak správně jíst. Potom řeknete nějaké tvrzení, které vlastně bude už racionální. To znamená, budou tam už některá data, vy vysvětlíte, proč jste vlastně toto vykřikli do světa. A následně skončíte tvrzením, kdy vy budete tvrdit, že ta vaše inovace, ten váš nápad, toto všechno dokáže vyřešit. Je to něco, co je velice efektního, pokud někdo z vás máte takový typ prezentace, vřele doporučuji, protože auditorium, ať už je pragmatické, analytické, nebo ať už tam budou všechny typy, tak je taková ta prvotní provokace probudí. A určitě je, když to řeknu vyloženě lidově, nakopne k tomu, aby vás začali poslouchat. Ovšem, jestliže přemýšlíme nad tím a uvažujeme, že skutečně tam budou pragmatičtí, analytičtí lidé, tak potom musí následovat ta tvrzení nebo musí následovat ta podpora tohoto prvního tvrzení. Musí tam skutečně být tvrdá data, musí tam být opravdu to, že vy ten svůj výkřik nebo takové to prvotní, to, co jim tam hodíte na ten stůl za to téma, podbarvené citově, musíte opravdu dokázat. Jsme znovu zpátky u empatie a tentokrát už ale je to ta empatie nebo schopnost vžít se do svého auditoria na místě. Jak už jste v průběhu té prezentace, třeba já to teď řeším. Dívám se mezi vás a říkám si, poslouchají mě, zaujalo je to, je to to, co potřebují, nebo třeba jim to vůbec nic neřeší. A to vy si tam uprostřed té prezentace doporučuji vřele, abyste si na to tu chviličku našli. Vy to budete asi intuitivně cítit, jestli ti lidé vás poslouchají, jestli jsou s vámi. Samozřejmě můžete je zapojovat nějakým způsobem, můžete se snažit je vtáhnout do diskuze. Na druhou stranu je to velice riskantní, protože může se stát, že ti lidé prostě na jednu stranu by se s vámi rádi bavili, ale na druhou stranu nebudou mít chuť tam veřejně nějak se vyjadřovat. Takže spíše je to o tom, abyste zkoušeli tím očním kontaktem, jestli jsou ti lidé s vámi, jestli si něco eventuálně třeba zapisují. Uvidíte sami, pokud vám bude celkově upadat a uvadat zájem lidí, kteří tam budou sedět, a teď zase jsme zpátky u tohoto auditorium, ti lidé, kteří jsou pro vás důležití, jsou pragmatici, analytici, tak je musíte nějakým způsobem zaujmout. Sociabilní typ člověka zaujmeme velice lehce, protože třeba když budu vyprávět o nudné klasické literatuře, nikdo mě nebude ve třídě poslouchat, tak pokud zařadím nějakou historku, takzvaně z natáčení, třeba nějakou aférku krále nebo královny, nebo něco, co bylo okolo jakoby vztahového, tak zaujmu velice lehko. Pragmatické a analytické lidi tímto opravdu nedostanu. Tam potřebuji zaujmout tím, že přidám něco opravdu z těch důležitých informací. Pokud mě přestane pragmatický nebo analytický člověk poslouchat, tak je to velice často proto, že mám příliš mnoho omáčky. Musím se dostat více k těm konkrétním věcem. Protože pragmatika prostě nudí poslouchat dlouhou dobu mluvení okolo. On chce jít přímo k jádru. Takže jakmile vás nebudou poslouchat, první věc, která by vás měla napadnout, je právě toto. Názorný příklad. Já nevím, jestli někdo z vás máte takový nápad nebo přicházíte s něčím, kde byste opravdu mohli takhle přinést a hodit na stůl počítače nebo něco tak natolik silného vizuálně, že byste to opravdu mohli těm lidem ukázat, protože vizuální stránka věci je to, co dokáže právě přitáhnout pozornost. Nejsem si tím úplně jistá. Přiznám se, máte někdo nějaký výrobek, třeba já nevím, interaktivní koberec, něco tady, co vy máte? Ale můžete přinést a ukázat.
využijte. Vřele doporučuji, kdo máte něco, co můžete přímo přinést do té místnosti, zase to působí úplně jinak, než když je to jenom prezentace nebo jenom flipchart. Pokud nemáte, tak je ještě jedna možnost, a to je tady, proč jsem tam vlastně dala tu fotku z komedie, je to o tom, že s těmi lidmi budete něco dělat. Budete postupovat krok za krokem něčím. I takového analytika, který není hravý, tak pokud vy budete s ním postupovat třeba ve výpočtech, tak se chytí. To znamená, je to něco, kdy vy vztahujete toho člověka nikoli tím, že by musel s vámi mluvit, protože analytik nerad mluví, ale budete ho vtahovat tím, že mu třeba nedáte hned celé výpočty najednou, že mu neukážete celou tabulku, ale prostě dáte první řádku, řeknete k tomu komentář a dáte po nějaké aplikaci něčeho, co vy jste vymysleli, tu další řádku, ten další výpočet, to, co to s tím udělalo. To znamená, vrstvíte to takto. Poslední věc, kterou tady vlastně dneska máme probrat, ale ve skutečnosti první, je tréma. To je to poslední písmenko ve slově present. A to je o tom, že tréma, co myslíte, potřebujeme vůbec trému? Ano, tady někdo kýve, takže do určité míry jistě ano. Pokud bychom neměli trému vůbec, je to trochu napováženou. Jakmile nám bude někdo říkat, že nemá trému, tak se tam pohybujeme už v nějakých hraničních jako věcech, co se týká psychologie osobnosti. Trému máme opravdu každý a ona nám pomáhá, abychom podali lepší výkon. To znamená, tréma nás tlačí k tomu, abychom se lépe připravili. Ale na druhou stranu, čeho je moc, toho je příliš. Takže pokud je ta tréma taková, že vám bude svazovat ruce, tak samozřejmě pro nás už nepracuje a už nám výrazně překáží. Já tady mám fotku ze Světáku, jestli někdo znáte. Byla to taková ta příprava na hovor v restauraci, etiketa. Byli to vlastně stavbaři, zedníci, kteří se připravovali na to, že vyrazí do společnosti. Samozřejmě tady proto je na konci té věty otazník, protože je otázkou, jestli důkladná příprava nám potom přispívá k takovému tomu přirozenému chování. Takže důkladnou přípravou na prezentaci se nemyslí to, že budete mít s sebou stohy papíru, ve kterých budete číst. Dokonce se tím ani nemyslí to, že si budete učit něco nazpaměť, protože to velice často vyznívá velmi nepřirozeně, není to dobré. Ale my si řekneme takové ty úplně základní věci, které jsou součástí přípravy na prezentaci. Ano, musíte znát perfektně obsah prezentace. Vás se to absolutně netýká, protože vy jste sami vymýšleli ty vaše návrhy, takže vy to znáte od zhora dolů. Vy se nemusíte vůbec nic učit, to je vaše téma. Vy jste na tom dlouho pracovali, to znamená, že vy si vybavíte ve dne v noci jednotlivé detaily a nemáte s tím absolutně problém. Proto doporučuji nesepisovat si žádné umělé citáty nebo umělé odstavce, které byste potom deklamovali, protože to nebude působit dobře. Čerpejte z toho, co vy v sobě máte, protože vy jste s tím problémem strávili půl roku, rok, někdo možná i déle, takže znáte to. Co se týká už ale obsahu, nebo ne obsahu, ale přecházíme právě k té formě. To znamená, co se týká podání těch informací, které vy dokonale znáte, tak tam potom už je něco, co pravděpodobně, čím vlastně chci dnešní prezentaci zakončit, to, protože si myslím, že pravděpodobně jste o tom ještě buď příliš neslyšeli, anebo jste se to nikdy neučili aktivně. A to je to, kam dávat významové přízvuky a jak intonovat. Víte někdo, jak pracovat s pomlkami? Nebudu napínat, minimálně právě asi tímto způsobem. To znamená, pokud se na něco auditoria zeptáme, tak dáme alespoň příležitost, pokud bude mít někdo chuť reagovat a bude chtít reagovat. Ale pomlka je daleko důležitější před sděleními, která jsou pro vás ta zásadní. Když chcete něco zdůraznit auditoriu, tak vždycky doporučuji na chviličku pozastavit a teprve potom začít mluvit.
Co to je významový přízvuk? Všichni víme, že jsou nějaké přízvuky v různých jazycích, jsou různě, jsou na začátku slova, na konci a tak dále. Nicméně významový přízvuk to je to, když dáváte důraz právě ve větě na slovo, které je pro vás, které je v té větě stěžejní. To znamená, jestliže chci svému auditoriu zdůraznit, že já nevím, ta moje aplikace má nějakou funkci, tak to slovo funkci a to, jakou tu funkci, jsou potom ta slova, která musím zdůrazňovat. To znamená, předtím doporučuji trochu snížit hlas a následně přidat ani tak ne na výšce, jako na důrazu. Zkuste si toto vřele doporučuji, abyste si zkusili klidně doma, nikoli učit se nějaké texty nazpaměť, ale třeba říct si pár vět o tom svém nápadu, o té své aplikaci nebo o tom, co jste vymysleli a říct si to nahlas a zkoušet to říkat tak, abyste si už jako představovali, která ta slova a která ta tvrzení jsou pro vás důležitá a která chcete právě tou intonací zdůraznit. Poslední věc, taková technická vysloveně, jsou jazykolamy, znáte je ze základky, z mateřské školky, streč, prst, skrz, krk. Vřele doporučuji vyzkoušet si těsně před začátkem prezentace. Je to opravdu o tom, abyste se jenom rozmluvili, aby začaly pracovat vlastně vaše svaly, aby ty obličejové svaly se uvolnily a to už je taková vyloženě technická věc. Úplně poslední věc. Doufám, že teda, že bude tento obrázek přijat s humorem, tak jak byl myšlen. Je to asi nejdůležitější věc nebo poselství, které pokud samozřejmě na něj budete slyšet a budete si chtít vzít, tak třeba z mého pohledu je to asi to, co by vám mohlo nejlépe pomoci se připravit na prezentaci a to je předem mentální příprava. Ono to takhle jako vypadá a zní dost zvláštně. Ale dole máte to slovo vizualizace. Každý z vás ví, co je vizualizace. Každý z vás, pokud právě přicházíte s nějakými inovacemi a novými nápady, tak tu vizuální stránku máte velice dobře vyvinutou. Ale ne každý z nás ji používá právě třeba v boji s trémou nebo s přípravou na nějakou důležitou prezentaci, rozhovor, akci, cokoliv. Je to v podstatě o tom, že si dopředu ve své mysli, v duchu, prožijete celou prezentaci od začátku až do konce. Ale je to tím stylem, že ne, že se dopředu budu stresovat tím, že co kdyby, co když tam nebude tento, co když mi budou lidé reagovat takto. Je to právě v opačném duchu. Je to o tom, že si to přehrajete třeba tu situaci vícekrát a budete tu prezentaci postupně vylepšovat. Budete si třeba ve svém duchu dostávat na místa, kde by mohly padnout třeba dotazy. A už si můžete dopředu promýšlet, jakým způsobem budete reagovat potom. Tato vizualizace předem vám vlastně pomáhá v tom, že vy si dokážete představit ta různá úskalí, která tam budou, ale ne ve smyslu negativním, abyste se nechali ochromit trémou, ale spíš v tom smyslu, že vy už to budete mít vlastně jednou nebo spíš vícekrát zažité. Doporučuji toto daleko více, než dělat nějaké sáhodlouhé písemné přípravy a učit se to nazpaměť. Takže ta mentální příprava je vlastně něco, co by vám mohlo pomáhat i třeba k přístupu ke zkouškám nebo cokoliv důležitého budete v životě dělat, tak pokud si to dopředu přehrajete, tak potom máte pocit, jako byste už jednou v té situaci byli. Nereagujete zaskočení, nepřipravení. Je to o tom, že dopředu víte, jak vlastně tato situace bude probíhat. Toto vlastně už byla taková poslední tečka. Bylo to to, co jsem vám chtěla za tu dnešní přednášku přinést. Bylo to hlavně o té formě prezentace, obsah už je samozřejmě na vás. Já vám přeji, aby se vám to zdařilo co nejlépe, aby vlastně ty nápady vaše, které jsou určitě skvělé a pracovali jste na nich dlouho, tak aby také tak dobře potom při prezentaci později vyzněly a abyste je dokázali prodat. Takže díky za pozornost.
Já bych taky moc poděkoval a otevřel bych ještě prostor pro dotazy, protože myslím si, že jsme tedy překvapivě pokryli mnoho zajímavých jaksi úhlů, které jsou pro tu prezentaci důležité, ale jestli máte někdo dotaz, tak jsem s ním. Nejsou dotazy. A nebo potom později. Já bych se ještě zeptal, teda, myslím si, že jedna z takových důležitých věcí je, jak se při té přednášce člověk pohybuje, jak stojí. To je taková složitá záležitost. A jestli teda třeba pomáhá zrcadlo, když tady jsme měli to, teď už to zmizelo, to prožívání, jestli třeba nějaká vyzkoušet si před zrcadlem, jak to vypadá, protože tak tady ty typy na to hodně dají. Tak to je ale zase na druhou stranu zhruba totéž, jako když se učíme právě nějaké proslovy nazpaměť. Vřele doporučuji do zrcadla si sice podívat, ale příliš mnoho nenacvičovat. V podstatě jde o základní pravidlo. To, co se pohybuje, to vnímáme. Pokud někdo stojí staticky celou dobu jenom na jednom místě, a to samozřejmě některé vaše prezentace budou přímo vyžadovat, že budete potřebovat stát u počítače a víc s ním pracovat podstatně víc než já, tak ale vřele doporučuji, pokud vám začne auditorium usínat, zkuste alespoň jednou se rozpohybovat. No, tleskání ne, to už je příliš, to by asi nás rozhodilo i psychicky, jako nás samotné. Nicméně základní pravidlo je, pohyb zaujímá. Druhá věc je samozřejmě úplně, asi už všichni víme, takové ty úplně základní věci, že tedy nestojíme s rukama v kapsách. Na druhou stranu, tak jak se uvolňuje dress code, tak se uvolňují i pohyby. A jestli si vzpomínáte na návštěvu prince Charlese, on právě, když mluvil k našim politikům, tak si dal jednu ruku do kapsy. A bylo to od něj velice hezké, musím říct, protože to je právě to lidské gesto, které najednou v tom sále uvolnilo to neskutečné napětí. Protože všichni samozřejmě byli napěti z toho, že je tam aristokrat, je tam představitel britské monarchie, nebo je tam opravdu představitel takové země, ke které my vzhlížíme. A najednou on z jehož země vlastně z protokolu diplomatického a obchodního vzešla veškerá pravidla etikety, dá ruku do kapsy. Pokud dáte jednu ruku do kapsy, je to lidské gesto a podle pravidel dnešních pravidel etikety je to něco, co naopak může tu přednášku celou zličtit. Takže není to o tom, že budete stát ruce v kapsách celou dobu, není to samozřejmě o tom, že budete mít založené ruce napevno před sebou. Dříve se říkalo podle učení jaksi nauky body language, že to je něco, kdy vy se uzavíráte, kdy vlastně to působí negativně. Dnes už ta tvrzení nejsou tak ostrá. Samozřejmě, že může mít celou řadu důvodů, proč si dám ruce takto. Kolikrát to může být opravdu jenom z toho důvodu, že jsem unavená, je to pro mě pohodlné gesto. Nicméně nedoporučuji, protože jak už jednou zaklesnete ruce takto, tak je málo kdy dáte už od sebe. Pokud už chcete dávat nějakým způsobem ruce k sobě, tak se doporučuje třeba dát si ruce do dlaní, takto. Já to úmyslně nedělám, protože se to tolik učí na různých prezentačních dovednostech, že už potom ty vyškolené a přeškolené lidi poznáte podle mističky. Ono se to dokonce do materiálu píše, jakože udělejte si mističku. Takže zase to je něco, kde se to posunuje. Nicméně má to logické opodstatnění, jakmile si dáte ruce jenom takto volně, tak je můžete lehce rozpojovat. Co se týká gest, tak vlastně gesta, která nejlépe čtete, jsou v tomto čtverci. To znamená, proto se doporučuje, pokud mluvíte rukama, což většinou dělají spíše ženy, tak vlastně mluvit rukama tady v tomto prostoru. A pak se také doporučuje na nikoho neukazovat, teď to přesně udělám tak, jak je to špatně, protože to je útočné gesto, se omlouvám, že zrovna jste mi tam vyšel. Spíše se doporučuje otevřená gesta, to znamená dlaně vzhůru.
Ale zase, doporučuji dělat to spíš přirozeným způsobem. Většina z nás to v sobě má dané. Pokud nejsme negativní od svého založení a nemáme takový ten školomecký náhled, nejsme kritičtí silně, tak zcela přirozeně ty ruce budeme dávat tímto způsobem. To jsou, třeba učíte se to v diplomatické škole, je to o tom, že jsem otevřená. Dávám tady všechno na dlani. Je to prostě o tom, že nebudu ukazovat, nebudu někoho poučovat, nebudu třeba někoho napadat, ale jsem připravená k těmto otevřeným gestům. Další věc, a na to prosím vás opravdu nezapomeňte, pokud budete stát, to si vzpomínám, když jsme školili vlastně na fakultě, tak pokud byste náhodou stáli u počítače za takovým tím dlouhým pultem, nebo za katedrou vyloženě, prosím vás, nenechávejte ruce pod tím stolem. Základní pravidlo komunikace, neverbální komunikace, je o tom, že váš člověk, s kterým komunikujete, by měl vidět vaše ruce. Traduje se, nebo říká se, že je to z těch dob, kdy vlastně bylo osídlování Ameriky a kdy bylo takové pravidlo, že ruce na stůl, protože si prostě je vidět, že si nechystáte kolty pod stolem. Nicméně to je asi spíš jenom taková legrace. Je to o tom, že člověk nevidí, co vy vlastně s těma rukama pod tím stolem děláte, nepůsobí to dobře. Pokud chcete působit otevřeným dojmem, přístupným, pojďte, ptejte se mě, poslouchejte mě, tak ty ruce doporučuji opravdu nenechávat někde pod tou lavicí, tak aby nebyly vidět. Co se týká jiných pohybů, samozřejmě, že se nedoporučuje, když byste si dávali příliš často ruce dozadu. To je zase takové gesto, které nepůsobí úplně profesionálně. Na jednu stranu se tam odkrýváte samozřejmě, ale je to takové gesto, které trošičku působí jakože školačka, tak jako bezbraně. A to je něco, čím vy rozhodně nezaujmete pragmatika, analytika. Ten se asi neustrne, ten naopak bude mít pocit, jakože nejste dost kompetentní, abyste mu tady vůbec přednášeli nějaký svůj nápad. Takže to je taková základní věc, kterou asi opravdu doporučuji zafixovat, že ne, že nikdy. Ale jinak, co se týká všech ostatních gest, pokud budou v rozumné míře, pokud nemáte něco, o čem víte, že je vyloženě váš zlozvyk, tak si ta svoje přirozená gesta nechte, protože to je přesně totiž to, co z vás udělá ty lidi, co vás odliší a kvůli čemu si vás třeba zrovna ten jeden a nejdůležitější pragmatik z toho auditoria zapamatuje a kvůli čemu vám ten svůj hlas prostě dá. Takže jestliže byste se chtěli připravovat na to, na neverbální komunikaci po stránce gest, tak možná můžete poprosit svoje přátele, svoji rodinu, rodiče, kohokoliv, aby vás upozornil na nějaké gesto, které děláte opakovaně a které není dobré pro vás. To znamená, je to třeba gesto, kdy si příliš často saháte na nos. Viděla jsem třeba skvělého, podle mě skvělého ekonoma, pana Dlouhého, byl u nás na škole na přednášce a neustále si sahal na nos. A z dálky v té aule to dokonce vypadalo, že si nesahá na nos, ale do nosu. A musím vám říct, že prezentoval tak výborné makroekonomické výsledky a tak skvělé věci, měl to logicky poskládané, ale my už jsme čekali, kdy to zase udělá. My jsme nebyli schopni vnímat vůbec, co říká ke konci, ale pořád jsme čekali, kdy to udělá. A přitom je to člověk, který na sobě udělal velké množství práce. Má skvělou image, skvělý první dojem dělá, umí skvěle hovořit, v první řadě hlavně má co říct, ale udělal na sobě i hodně práce, co se týká toho právě prvního dojmu. A tady to bylo gesto, které se opakovalo každých 30 vteřin. To bylo neuvěřitelné. Takže doporučuji, pokud někdo víte už o sobě, že třeba toto děláte, nebo že si taháte za ucho, nebo cokoliv, jakékoliv gesto, které by bylo rušivé a které by ty lidi svádilo k tomu, že budou místo výsledků toho vašeho pokusu sledovat to, kdy teda zase uděláte to svoje gesto, tak to je to jediné gesto, které se snažte odnaučit. Ale nic dalšího.
Není to o tom, že by se z vás měli stát roboti. Vy taky tam nejdete jako profesionální prezentátoři, vy tam jdete jako tvůrčí lidé, jako kreativní lidé, kteří jenom potřebují srozumitelnou formou vysvětlit to, na čem takovou dobu dělali. To znamená, není potřeba se přeškolovat totálně, nikdo by vám to stejně potom nevěřil. To jednání, pokud je umělé, pokud tam hodím mističku, pokud prostě hodím profesionální timulínový úsměv, tak to všechno působí tak, že mě jako člověka, kdybych seděla v auditoriu, to spíš odpudí, než aby mě to k vám přitáhlo. Jak říkám, je to třeba ten princ Charles, ta ruka do kapsy. Protože pokud vycítím, že to auditorium něco takového lidského chce, něco takového potřebuju vlastně udělat, tak to prostě udělám a v tu chvíli se k těm lidem přiblížím. Takže, jak říkám, možná to sahání na nos nebo do nosu, ale jinak se nesnažte jakýmkoliv způsobem vlastně předělávat, znásilňovat sami sebe, protože každý to stejně pozná. Co se týká pohybu, ještě jenom poslední věc, když jste se na to ptal. Víte, co to je ohnisko? Asi tušíte. Ohnisko je to místo, kde na vás uvidí všichni. A to je ještě taková důležitá informace. Není potřeba stát neustále v tom jednom místě, aby, prosím vás, kdo jste analytik, tak abyste si tady nenakrokovali a neudělali čárku, tak a jsem v ohnisku. A pak se nehli, to ne. Ale na druhou stranu, pokud tuším, kde je ten střed místnosti, kde na mě všichni vidí nejlépe, tak se do něj snažím vracet. To znamená, i když poodejdu, udělám něco s počítačem, s flipchartem, tak zase ty kroky by mě měly dovést do toho středu. A to je také to místo, na kterém vlastně začínáme mluvit. To znamená, pokud budete vcházet do místnosti z toho rohu, působí velice nesebejistě, pokud začínáte mluvit již po cestě. Pokud už bych šla a říkala bych, dobrý den, tak já vás tady vítám, jsem Lucie Havlíčková, tak je to něco, co nepůsobí tak dobře. Nebojte se té chvilky klidu, že budete nastupovat. A mlčky se dostanete do toho místa, kam potřebujete, aby vás vlastně všichni viděli. Protože tím, jak přijdete potichu, na sebe upozorníte daleko lépe, než kdybyste museli zvyšovat hlas a překřikovat lidi. Stejně tak, pokud zjistíte, že v sále je šum, pokud se něco stane, nebo prostě začnou ti lidé řešit něco třeba i jiného, tak přestaňte mluvit. To je vlastně ta nejlepší rada na to, jak zase zaujmout, protože sice vám to bude chvilku nepříjemné, budete mít takový trapný pocit, nicméně, když tam chvilku budete stát, tak právě pragmatický nebo analytický člověk velice ocení to, že máte dostatek sebevědomí a té jako vnitřní síly na to tam postavit a říct si, tak já počkám, až teda někdo bude poslouchat. Tak to už asi je na tuhle tu otázku, co se týká pohybu všechno. Děkuju velice, bylo to velmi zajímavé a stejně tak, jako teda si ten pan Dlouhý šahal do toho nosu, taky jsem to jednou zažil a někdo v obecenstvu zařval, dál už ne, tam je mozek. A tím to skončilo. Stává se taky, že lidi se zafixují na slovo, které stále opakují. A v poslední době se mi zdá, zejména u studentů, že velmi často používají slovo jako. A jakoby. A jakoby. Jako a jakoby. Pořád, jako jsem to udělal, a já vždycky, se vždycky ptám, tak je to reálné, že jste to udělal, nebo jenom jako? Přesně, přesně. A to bude u pragmatiků přesně tyto otázky vyvolávat. Je to opravdu, nebo je to jenom jako, nebo jakoby? Co to znamená? Já jsem se právě zařadil mezi ty pragmatiky, protože moje heslo, nebo já se řídím tím, že když mám co říct, tak to ti lidé poslouchají. Tak. A to si myslím, že to je podstatné i pro vaší prezentaci, abyste k ní přišli a měli to, co chcete sdělit, srovnáno v hlavě a pak si rovně stoupli, hodně křičeli a když někdo nebude poslouchat, tak prostě přestaňte mluvit, protože jim to bude za chvíli divný, že nic neslyšej a stišej se. To dělá Šimek, ještě když byl s Grossmanem, tak vždycky tam byl bordel. Tak začali takhle šeptat a najednou ty lidi všichni stichli a bylo slyšet.
No a co jsem to ještě chtěl říct, jo, ještě jednu poznámku, protože si budeme dělat takovéto zkušební kolo, které budeme současně streamovat a také nahrávat. Hned jak to tady skončí, tak se ta nahrávka objeví na YouTube, tak to pro vás bude také skvělá pomůcka k tomu, abyste se sami podívali, jak se sami sobě líbíte. Abyste si zjistili, jaký máte hlas. Já třeba vždycky, když se slyším z rádia, tak si říkám takovej hroznej hlas, kdo to může poslouchat. Ale nic s tím asi neuděláte, tedy samozřejmě uděláte. Dlouhodobě se dá, že jo. Ale, jako... Ale mám jeden tip, jak si přinejmenším na svůj hlas v rádiu nebo po telefonu zvyknout. Neviděl jste to nebo ne? Neukazoval vám to už někdo někomu? Pokud dáte ruce takto před uši, tak se začnete slyšet tak, jak vás slyší ostatní, nebo podobně, jak budete znít třeba na nahrávce. Takže doporučuji, abyste si vlastně na svůj vlastní hlas dokázali zvyknout, tak si vyzkoušejte tohleto mluvení, protože nebudete pak tolik překvapeni, jak zvláštně nebo až divně zníte na PowerPointové prezentaci nebo na nějakém přenášeném prostě proslovu. A co se týká rádia, tak tam je to ještě malinko jinak, ten přenos. Nicméně toto je vždycky podobnější tomu, jak vás uslyší ostatní. A ještě je tam jedna taková maličkost. Řada studentů mluví velmi rychle a neartikulují, takže se mi stává, že nerozumím tomu, co říkají. Nejenže tedy nemluví správně česky, to každému jistě snadno prominu, ale ta slova tak vzplývají, že to nerozpoznám, co říkají. Mm-hmm. Tak to, to si poslechněte, až budete přednášet na nečisto, jestli se vám toto nestává a dá se to snadno obejít, že budete prostě mluvit trošku pomalejc. Mm-hmm. Nebo dělat ty pomlky mezi slovy trošičku delší. Protože co se týká změny výslovnosti, tak nedoporučuji. Zvláště ne kvůli jedné prezentaci se najednou začít si dávat pozor na svoji výslovnost. Protože opět zase, když to vezmete, já nevím, jestli někdo z vás je příznivcem rapu, ale nedávno jsem slyšela jednoho rapera, který má zajímavou vadu výslovnosti, ale je to něco, co je pro něj typické a najednou jsem zjistila, že to vlastně nevadí, že je to, co mě na něm zaujalo. Takže to, že něco nevyslovíte úplně přesně, vůbec nevadí, ale přesně jak říkal pan profesor, nesmí to splývat v jedno. Nesmí to být tak, že zvláště ty pragmatičtí, analytičtí lidé potřebují zcela konkrétně od vás slyšet informace, nikoli jednu jednolitou, souvislou, dlouhatánskou větu, protože to je prostě spolehlivě uspí. Skvěle. Takže poslední příležitost pro dotazy. Tady dotaz. Jo. Dobrý den. Já bych se chtěla zeptat, jakým způsobem bych měla vrátit tu prezentaci, pokud by se na základě nějakých dotazů začala ubírat směrem, který by se mi nelíbil nebo který by se mi nehodil. Děkuju. Takže to už je takový ten dotaz za ten děkuji, protože vlastně tomu se dnešní moje prezentace nevěnovala. A to je to, nechtěla jsem vás tím zbytečně strašit, ale je pravda, že asi bude užitečné si říct aspoň základní pravidla, jakým způsobem uřídit prezentaci. To znamená, pokud se ať už nepříjemným způsobem ty dotazy budou vzdalovat od toho tématu, a nebo když to bude, že i v dobrém vlastně a že bude ty účastníky obě ty strany bavit to téma, u kterého se zasekli, tak stejně tak ale vy musíte dosáhnout cíle své prezentace. A zvláště pragmatici by vám neodpustili, pokud byste právě nesplnili všechny ty body. To znamená, napadá mě, že asi už tušíte, protože sami už jste třeba dělali nějakou verbální zkoušku nebo jste psali nějaký text, někdy ulpíte u nějakého detailu. Jakým způsobem se potom vracíte vlastně k té osnově? Když dejme tomu, tady teď dojde k tomu, že se začneme na základě dotazů vzdalovat od tématu, jakým způsobem se potom vracíme zpátky? Co tam musíme mezi vlastně to místo, které už je vzdálené od té mojí osnovy, a mezi tu osnovu, co tam musíme dát? Když si představíte, jsem tady takhle daleko a potřebuju se dostat sem. Co potřebuju udělat? Potřebuju se přemostit.
To znamená, když vám to zase ukazuju vizuálně, přemostění, to znamená dostat tam nějakou informaci, která ty lidi zajímá a navázat na ní to, co máte v tom základním tématu. To znamená, pokud se vás třeba někdo z auditoria ptá a teď pomožte mi někdo nějakou svojí prezentací, co tam třeba budete řešit. Je možné, že tam někdo z toho auditoria ulpí na nějakých technických detailech, je to tak? To se může stát. Tak jakým způsobem tomu člověku dáme najevo, abychom ho neutli hned a neřekli, prosím vás, jako tohle je fajn, to je moc zajímavý, na co se ptáte, ale už toho bylo dost a potřebujeme zpátky k tématu nikoli. My vlastně na přemostění v jakékoliv komunikaci, ať už je to prezentační nebo obchodní nebo jakákoliv mezilidská komunikace, potřebujeme k tomu přemostění nějaký, říká se tomu empatický polštářek, možná příliš takový zvláštní výraz. Nicméně je to o tom, že tomu člověku dáte najevo, že to téma vás zajímá. A to vždycky a za všech okolností je to o tom. Děkuji, že se na to ptáte, je zajímavé, na co se teď tady ptáte. Já bych na to ráda navázala a teď už musíme navázat tím, co se přibližuje k tomu našemu tématu. To znamená, vždycky si jenom zapamatujte to, že pokud jsme příliš vzdálení, tak je to o tom. Takže, teď jsme se dostali tady do toho místa, jsem ráda, že vás zajímají detaily, technické detaily budeme řešit i v pozdější části mé prezentace, ale jsem moc ráda, že jsme se k tomu dostali, protože bych ráda navázala a jdu zpátky k té osnově, k tomu, co potřebuji těm lidem dál říct a vlastně dál sleduji tu svoji osnovu. Nelze to udělat bez toho, abyste tam právě do toho přemostění dali ten zájem. To, že jsem ráda, že jsme se dostali tady k tomu, že jsme se dostali tak daleko, nebo jsem ráda, že se mě na to ptáte. Stejně tak, pokud bude dotaz, který vy později máte třeba řešený ve formě tabulky a potřebujete vyloženě k tomu tu prezentaci a tomu člověku byste teď buď odpovídali jenom vágně, bez té vizuální stránky, nebo byste kvůli němu museli přeskákat prezentaci, tak mu poděkujete za ten dotaz. Řeknete, že jste rádi, že opravdu se na to ptá a že ho to zajímá. A že hned za další dva slajdy tam vlastně toto přesně řešíte a že se k tomu dostanete. Ten člověk, když budete mluvit hlavně k tomu, kdo vlastně ten dotaz znesl, tak on velice rád vám to odkýve a bude s tím souhlasit, pokud to uděláte takovouto formou, že tam právě dojde k tomu přemostění, k tomu poděkování, dostali jsme se sem tady k tomu a já bych na to ráda navázala zase dalším slajdem. A pak už jdete na to svoje. Nevím, jestli úplně jsem postihla všechny možnosti, protože samozřejmě někdo budete mít tu prezentaci natolik technickou a bude tam třeba příliš mnoho detailů, pak můžete i třeba slíbit, že dáte písemné materiály nebo že pošlete PDF-ko. Je to o tom vždycky těm lidem dát najevo, ano, jsem ráda, že jsme se do tohoto místa dostali a ráda bych navázala a jít zase zpátky. Je to na vás, je opravdu na prezentátorovi, aby udržel prezentaci tam, kde ji potřebuje mít a aby splnil cíl, protože pragmatik to bude požadovat. Pragmatik a zvláště tedy, pokud bude mít silnou tu analytickou stránku a půjde po tom vašem programu, tak se bude ptát, jak to, že jsme se nedostali tady k tomuto bodu. On to opravdu bude chtít. Samozřejmě pak je na tom, jak pracovat s časem, kolik tomu věnovat, ale měli byste každý ten bod zmínit. OK. Takže já bych to přemostil. Já bych ještě jednou poděkoval. Já myslím, že to bylo skvělé, velmi poučné. A vemte si, prosím vás, toho příklad. A poslední rada, nakonec vypněte si telefon, než půjdete přednášet. Nejhorší je, kdyby v půlce přednášky to začalo kdyby říčet. Zrovna ten váš zazvonil, tak to souhlasím. Tak jo. Jinak já také děkuji, díky za pozornost, děkuji. Můžete ještě pohovořit. Určitě, děkuji.